Vážení přátelé, vítám vás u dalšího dílu svého pořadu z Ostra. Včera, tady v neděli, jsme si užili v Plzni taky pěkně ostrou zábavu, kdy spolu s dalšími národními demokraty i zástupci dalších podobných stran jsme vynášeli Moranu Angelu. Vlastně jsme navázali na staročeskou tradici, akorát tu Moranu jsme symbolizovali jako Angelu Merkelovou, kterou jsme potom zapálili a hodili dolů do vln. Myslím si, že Němci jsou obecně takovým nejpracovitějším národem na světě, už proto, že s jednou jedinou krávou dokázali zvorat polovinu Evropy. Nicméně i tam v Německu už se ledy začínají hýbat a prolamovat, protože podle nových průzkumů má protiimigrační AfD již kolem 16% a je tím pádem druhou nejsilnější politickou stranou, která dokonce předhonila i vládní socialisty. A ono nejenom v Německu, například v Itálii, ač o tom média příliš neinformovala, tak před několika týdny tam byly volby, kdy euroskeptická hnutí, to znamená Liga Severu a hnutí pěti hvězd a ještě jenom menší hnutí, získaly dohromady asi 55%, takže euroskeptici tam zvítězili na plné čáře. A teďka byl takový hodně zajímavý paradox, kdy v Itálii se stal předsedou nějaké té parlamentní komory Roberto Fico, jmenovec slovenského expremiéra, ale na Slovensku se teďka stal premiérem ten Pellegrini, nebo jak se jmenuje, s italským jménem, takže už se objevují i takové komentáře, že stačí jenom, aby se Slováci a Italové domluvili na společné hymně Nad Etnou sa blízká a můžou založit společný stát. Nicméně je pravda, že Slováci teď mají trošku jiné starosti, protože Sorošovci tam svrhli Roberta Fica, kterého se sice já nechci zastávat, protože je to skorumpovaný politik jako každý jiný, nicméně to, co oni proti Ficovi předvádějí, to je prasárna ještě daleko, daleko těžšího kalibru. A to mě přimělo k zamyšlení nad tím, jakou úlohu vlastně v naší společnosti mají ty takzvané neziskovky. Protože původní jejich úloha byla jasná. Pomáhat lidem v nouzi, zvířatům v nouzi a tak podobně, prostě dělat dobročinnou aktivitu. Nicméně pak se to zvrhlo, sice existují pořád takovéto ty dobročinné neziskovky, nicméně existuje i řada těch, které působí v podstatě jako politické organizace a které berou peníze od Soroše a dalších podobných kmotrů a za tyto peníze dělají politickou činnost, propagandu, agitaci a tak podobně, čím se v podstatě stávají prodlouženou rukou Soroše a dalších podobných kmotrů a mafiánů. A já osobně si myslím, že bychom měli dát do českého právního řádu vysloveně zákaz financování českých neziskovek z Open Society Fundu, který patří Sorošovi, a zákaz financování i od dalších podobných kmotrů. A ono, to financování od kmotrů není jediný problém. Druhým velkým problémem je skutečnost, že ty neziskovky, no spíše ziskovky, protože to je vysoce zisková činnost, co oni dělají, tak berou peníze nejenom od kmotrů, ale i ze státního rozpočtu. Tady důchodci a samoživitelky platí nejrůznější daně, nejrůznější poplatky a ty jejich peníze, které se od nich stát vezme, potom ten stát přerozdělí mimo jiné i právě těm neziskovkám, nebo spíše ziskovkám, které nám tím pádem za naše vlastní peníze diktují, co si my máme myslet. A tento princip bych já zastavil. Já si myslím, že na státní příspěvek by měly být nárok pouze ty neziskovky, které se starají například o nemocné děti, o české nemocné děti zdůrazňuju, o nemocná zvířata, například o přírodu a tak podobně, ale rozhodně by měly být zbaveni všech státních příspěvků a dotací všechny neziskovky, které nám diktují, co si smíme myslet, které prosazují multikulturalismus, které prosazují přijímání imigrantů a tak podobně. Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů, jaký na to máte názor. Pokud se mnou souhlasíte, tak prosím sdílejte toto video i svým přátelům, svým příbuzným, známým, rozesílejte ho, kde jen můžete, ať prolomíme mediální blokádu. A další týden se na vás zase budu těšit u dalšího dílu svého pořadu z Ostra.